Oni mají zlaté skruže e, okolo krku a vlastně opticky si prodlužují krk, ale oni si krk neprodlužují, oni naopak jim ty skruže zamáčknou tady ty, tyhle ty kosti dolů. Jo, tak, takže vlastně opticky mají hrozně dlouhý krk. Dnešním hostem podcastu Světový je Pavel Svoboda, geograf, cestovatel a toulavý fotograf. Já tě vítám v podcastu. Ahoj, díky moc za pozvání. Toulavý fotograf, to jsem si přečetl u tvého článku o tvojí knížce Napříč Azí. Bereš tedy ty svoje cesty jako spíš toulky, než jako plán, odkud kam dojít? O, tak to slovo toulavý se mi líbí, že vlastně tomu člověk dává takový větší rozměr i časovej. Jo? Že vlastně i ty cesty se snažím dělat co nejdelší nebo dlouhý, tak i to toulání s tím focením tak takhle dohromady, protože e, fotograf nikdy přesně neví, jako co nastane a jak se říká, dobrá fotka se musí vychodit. Jo? Takže to toulání je vlastně i v rámci každého dne na té cestě, tak i ten toulavý fotograf si myslím, že ke mně dost sedí. <laughs> Jasně. Zmínil jsem vlastně tvoji knížku Napříč Azí. K ty se určitě dostaneme, ale předtím mě ještě zaujaly tvoje cesty právě předtím. A jako asi nejvíc mě zaujala cesta 2013, tvoje cesta do Ománu. Protože Omán to byl pro mě vždycky takový jako stát, o kterým se sice ví, že existuje, ale nikdo moc, nikdo moc jako tam asi nejezdí. Přitom stát je to unikátní. Ty jsi tam teda byl a řekl jsi o něm, já jsem si to tady napsal, řekl jsem o něm, že Omán má všechny atributy pro to, aby se tam jezdilo, ale stejně se tam nejezdí, protože nemá reklamu. Uh, takže zajímalo by mě z uh, tvojí zkušenosti, jestli bys teda řekl, že ta země třeba nemá zájem o to, aby se tam ten turismus rozvíjel, nebo jak oni k tomu přistupují? No, já si myslím, že ať chceme být jakkoliv nezávislí cestovatelé, tak furt podlíháme nějaký reklamě. Jo? Kdo kam jezdí, o čem jsme slyšeli, o čem jsme četli. A bym jako úkolem, nebo to, co mě baví, je to, jezdit do míst ještě dřív, než to začne být modní. Jo? Být takový ten, jeden z prvních, kdo jako řekne, Hle, tam to není špatný, samozřejmě nemyslím ve světovém měřítku, ale v českém, protože o tom dost přednáším, píšu a tak. A Oman byl přesně takový. Jsem si říkal, kurde, to je krásná země. E, hodně třeba podobná Maroku, kam jezdí spousta lidí a do Omanu nejezdí vůbec nikdo. Nebo relativně v tom roce 2013 tam ještě skoro vůbec nikdo nejezdil. Nebo opravdu to byly e, málo jednotky, desítky, možná stovky lidí. Takže vlastně místa, kam se nejezdí, ale jsou dobrý, tak to je vlastně takový úkol, ono to je hrozně těžký, ale snažím se takový místa vyhledávat a být tam jakoby s úvozovká s předstihem. <laughs> Takže Oman, to bylo, to bylo tohle místo, říkal jsi, ty turisty jsi tam potkal. Uh, a i nějaký Čechy právě, nebo jsi tam byl jediný Čech? Potkali jsme jednoho kamaráda, který tam jako dlouhodobě pracoval a, a bydlel, tak s tím jsme se sešli, ale jinak v tom roce 2013, ono už to je docela pár let taky, tak Oman opravdu byl ještě, ne divočina, to je dos, vyspělá země poměrně, ale uh, jako turistů tam bylo opravdu pramálu. A právě si myslím, já jsem tam byl pak ještě jednou v roce 2015, to jsem byl zase v jiném místě, ale myslím si, že za tu dobu právě vidím, jak tam třeba spousta kamarádů už mezi tím mělo do současnosti a hrozně se pochvalovali. Jo. Takže Oman přesně výborný příklad toho, jak se jako nějaký místo může vyvíjet. Teď to teda zase úplně zasekl, zasekla pandemie. Ale myslím si, že když to člověk srovná třeba se sousedníma Emirátama, který podle mě nejsou moc zajímavý a všichni tam jezdějí, tak Omán je fakt taková ta skrytá perla Arábie. Bezpečná země, krásné místo, skvělí lidi a vlastně nikdo tam. Mm -hmm. Teď vlastně, jak zmínil jsi ty lidi, on vlastně Omán je unikát tím, že je to jeden ze dvou sultanátů na světě. Ještě Brunei teda. Zajímalo mě si ti lidi, jak oni vzhlíželi tehdy, když byl ještě na naživu k tomu sultánovi, jako bylo, to, bylo tam fakt vidět, že má tu úctu těch všech obyvatel. To bylo opravdu takový pohádkový přístup, celý ten oman. Jo? Protože ten sultán, sultán Kábus, Said byl dobrý člověk, měli ho rádi, byl vlastně uh, takový osvícený absolutista, říká se. Jo? On sice měl absolutní moc, ale byl vzdělaný, chytrej a tu zemi vládl, jako vedl dobře, dobrým směrem. A lidi ho měli rádi, jo? říká se, že nekradl. Jo? Taková v naší politice úplně neuvěřitelná věc. A, takže opravdu ho měli rádi. Byl tam takový kult osobnosti, viděl jsi ho všude na každém obrázku, ale lidi ho měli rádi a respektovali. Jo. Samozřejmě určitě by tam byly i nějaký mouchy, jako všude, ale je to takový zajímavý příklad toho, že to vypadalo i po těch dvou návštěvách, že ho mají rádi a ta země funguje. Jasně, no. mně to přišlo taky, když jsem to tak viděl, že to není žádný diktátor, že to je fakt člověk, který tu zemi zmodernizoval. Co jsem o něm četl, tak on hodně, když se ujal vlády, tak třeba vycházel z té své britské školy, protože studoval v Anglii a prostě tu zemi postavil právě na tom arabském poloostrově do Latě. A pak ještě ohledně těch obyvatel, vlastně další věc taková unikátní, že oni jsou sice muslimové, ale nejsou ani suniti, ani šíti. A bylo tam třeba poznat. Ten rozdíl v té jejich víře oproti já nevím, třeba Iráncům nebo dalším muslimským zemím. Ne to jako like mýho ražení, který vlastně vyloženě nejde po náboženství nebo po té náboženské kultuře, jak si to vůbec ani nevšimne. Jo? Mm -hmm. To je vlastně takový údaj, který je zajímavý samozřejmě, ale v praxi to pro tebe nic moc neznamená. A myslím si, že i i to jejich podání je takový umírněný, jo? že. Bylo to, mi se to líbilo totiž, na tom Ománu je dobrý to, to se táhne celou tou zemí, že tam člověk zažívá opravdu takovou svobodu, jo, že ti nikdo nevotravuje, žádný taxikáři, můžeš kdekoliv kempovat, ta země je bezpečná a zároveň jo, to málo kde je na světě, protože kamkoliv přijedeš, tak se na tebe třeba vrhnou a už se něco děje, ale tady prostě všechno probíhalo úplně hladce. Jako bys tam třeba ani nebyl, ale když jsi naopak chtěl, nebo jsi poradit, pomoct, nebo tě pozvali na nějaké posezení, tak jako by tě viděli zase rádi. Jo? Ale na druhou stranu opravdu tam člověk byl v takové hrozný pohodě. A to se mi na tom Omanu dost líbilo. Je to vlastně, že tam je úplně to volné kempování, je to legální, jo? takže se dá kempovat na plážích, v horách, do toho jsme stopovali. Tak byla taková opravdu panková cesta, ale dala mi jako hodně, nebo dává mi do dneška hodně milý vzpomínky na to. To jsem taky četl v tvojich článcích, <laughs> že, že, ománci jsou jako fakt přívětiví, že se hlavně jako divili, že když tě třeba viděli stopovat, tak právě si říkal, jako proč, proč, stopujete tady u nás v Ománu a že o to víc tě právě brali, brali sebou, vozili tě kam, kam potřeboval. vlastně a i že tě zavezli někam, kde oni neměli cestu, ale udělali to, protože byli prostě hodní. Že? Je to tak, jsou hodní a hlavně je to pro ně úplně bizár, jo, Vidět tam baťuškáře, protože když tam někdo jede, tak si počí auto, benzín tam je úplně za babku a vlastně pohodlně omám projede autem, v kufru má stan, vždycky se nabereš nějaký dřevo někde, večer si myšuji já oheň, což všechno se tam legálně může. Takže je to takový hodně pohodový cestování. Ale my jsme to jeli úplně, protože jak chodím hodně rád po horách, tak vlastně k tomu to auto moc nepasuje. A i vlastně... Já nejedu jen pro ty fotky do té země, jedu tam zažívat příběhy, ale potřebuji mít nafocený. A vlastně takovýhle styl cestování, jak jsme to začali na začátku, takový ten tulák, tak to vlastně jde těm příběhům hodně naproti. A já ty příběhy potřebuju už, abych je zažil, ale abych je zdokumentoval. Jo? Takže tady takový to, že chodíme pěšky do hodně zapadlých míst, když slezem z hor, tak popojedem kousek někam stopem a tak dále. Takovýhle věci tak tomu nahrávají, jdou tomu naproti a vlastně já sám jdu naproti tomu, co na těch cestách chci zažít. Zmínil se na to ocení. On, je to hodně hornatá země, Oman. Ale mě by zajímalo, je to tak jako diverzifikovaná země, nebo je to spíš, spíš ta poušť? Tam jsou dvě, nebo no ještě, dejme tomu, dvě hlavní jakoby krajiny. První jsou hory, což jsou na severu pohoří Hadžár a pak vlastně na jihu u, u města Salalách. A mezi tím je poušť, jo. mezi tím je poušť rup Alachálí Pustá čtvrť, to je opravdu poušť, ale ty hory jsou neuvěřitelně krásné. Oni mají skoro 3000 metrů. A jsou fakt vyprahlí, ale pak tam jsou ty údolí, vádí, kde jsou vlastně oázy datlových palem, jsou tam políčka terasovitý. tak, I tam se jezdí v zimě a i v zimě v těch horách nebo na slunku je vedro. A pak člověk leze do těch palem a je tam prostě vysoký kontrast, je zajímavý. A nechytla tě chuť třeba na sousední Jemen? Jo, ja, tak samozřejmě, ten mám v Merku už dlouhou dobu, ale bohužel jsem ho o pár let nestihl. Kamarádi, jenom o trošku starší, tak tam ještě byli a nějakou dobu předtím a samozřejmě se ho chválili, ale já než jsem se tam dostal, tak už, už bylo pozdě. Už je válka, že? Už je válka, mm. bohužel. Tyjo, to je právě zajímavý, že jako to, nevím vlastně, jestli víš, jaký mají mezi sebou vztahy ty dvě země. No a tak je to hlavně zvláštní, že jak se takhle vedle sebe vyskytují jako úplně bohatá, vyspělá země a hnedka vedle chudá, úplně jako nerozvinutá a do toho to Saudská Arábie, což je hodně prazvláštní jakoby režim, takový dost nesympatický, přísnej, jo, takže Spíš jsou zajímavé ty kontrasty. Jo? Od nás, když se takhle jede po Evropě, tak ta krajina je rozdílná, kultura je rozdílná, jazyky jsou rozdílné, ale víceméně ta vyspělost je plus-minus jako stejná. Jo? Nebo i ty režimy jsou plus-minus stejný. Ale tady právě je zajímavé, že v nějakém takovýmhle koutě se potkají úplně, úplně rozdílné systémy. Tak jo, uh, podíval bych se teda na tu, na tu cestu, co tady máme před sebou napříč Asii. to bylo teda v roce 2017 mm -hmm. a má to ten podtitulek Z Moskvy do Bangkoku. takže z Moskvy zvyrážel tou transsibirskou magistrálou, že? Dál ruskem. Já vím, že se tě spousta lidí teda ptalo na to, jak se člověk připravuje na takovou cestu, ale já bych se spíš zeptal, co vlastně člověk za sebou zanechá doma, když odchází na takovou dlouhou cestu? No, tak uzavře, uzavře krabici, otočí zámkem a otáčí na další nepopsaný list. Jo? To nezanecháš toho moc, jako samozřejmě nějaký materiálnou rodinu, kamarády, ale prostě jednoho dne zamkneš a, a jdeš. <laughs> a... Říkal jsem si právě, jestli si, jestli si jako loučíš nějak jako dlouhodobě ne, než já jsem, cestu. Jak se říká, že loučit se má rychle a vítat se má dlouho po návratu, tak toho jsem jako zastánce. Jo. Ono, ono naopak před odjezdem je většinou hrozně moc práce, hrozně moc realizování, je to hrozný chaos. Takže rychle vypadnout a když se člověk vrátí, tak naopak se vítat dlouho. Jasno, to je, to, to je rozumí. K té magistrále chtěl jsem se zeptat, to funguje vlastně jak s lístkem. Tam si koupíš lístek na tu magistrálu na nějakou dobu a můžeš nasedat, vysedat po cestě? Hnedka odpovím na tu magistrálu, ale jenom abych uvedl naše diváky ještě do kontextu, omlouvám se, tak pro nás, pro mě s partnerkou, s kterou většinou do světa jezdím, už to byla druhá velká cesta a vlastně cestujeme jako dlouhodobě už několik let, jo. takže my jsme každý rok několik měsíců na cestách, ale tohle je velká cesta, jo, že máme opravdu půl roku. a tím, že to bylo po druhý, tak už člověk věděl, do čeho jde a už trošinku jako věděl, jak se připravit. Zjistil, že moc se připravovat nemůže, <laughs> nebo to nejde. Ale Zpátky k magistrále. To je taková zajímavá představa, že spousta lidí si myslí, že si koupí lístek a někde vyskočíš a pak zase naskočíš, a takhle budeš naštěvat ty města. Ono to tak úplně nejde, protože to je prostě na místenky a člověk si kupuje konkrétní úsek. A když jede v létě a ještě směrem z Moskvy na Sibir, protože rusové jsou jako milovníci Ruska, jo, něco takový trampíci, jezdí rádi, vám, i v těch ruských městech jim nic jiného nezbyde, než vyrazit někam do přírody, tak vlastně tato ten směr v létě je hodně plnej, jo, směrem na bajkal. Takže člověk si musí koupit místenku dopředu na konkrétní úsek. A když se vystoupit, tak samozřejmě může, ale musí si koupit zase tu další, další část zase uh, Jde to po internetu, což je skvělý, jde to 28 dnů předem. A když je třeba nějaká skupina větší, ale už i dva, jsme byli skupinka a chcete mít lehátka, při té vlak, vedle sebe, tak je dobrý co nejdřív dopředu to koupit, protože i ty ceny rostou, je to trochu jako letenky. A druhá věc, teda mít lehátka vedle sebe, nebo úplně nad sebou ideálně. Vlastně v té nejnižší třídě tam to jsou takový ty dlouhý vagóny plný těch... 54 vlaků. lehátek a to je docela slušná zkušenost. A dobrý vlastně mýtus, co, co o té transsibirské magistrále je, že se tam nepije, že jo, teďka je to zakázaný. No mýtus právě bylo to, jaký tam budou hrozný večírky vodkový, ale právě v těch dálkových vlacích se nepije. Jo. Stejně jako v ruských letadlech a tak dále. Ono to jako má svůj význam. Jo. Díky tomu je ta cesta vlastně jako bezpečná a až extrémně pohodová. Tak jsem to myslel, že jo. mýtus je, mýtus je, že se tam strašně pije jo. a je to ve jo. skutečnosti zakázané. A je to měsí. přísný, že policajti to prohledávají. Jo, mě tam zabavili dvě pivka, jako lidi pijou trošku, oni to mají schovaný v nějaký tašce, ne, že to ne, ale když se někdo opije, tak ho prostě vysadějí normálně. To je drsný zase. Dokud nečekal bych to vůbec. Hmm. No a už jsme taky zmínili ty Rusy, jak jsou milovníci Ru Ruska. Mě by zajímalo, když vlastně cestoval z té Moskvy, pak z toho Novosibirsku, že tam vystupoval, jsou ti Rusové napříč toho obrovského Ruska nějakým způsobem stejní? Jako, když, jsou, když to je vlastně už Ázie, předtím je to Evropa, tak pojí je něco, ještě kromě třeba té lásky k Rusku. No tak určitě taková ta ruská duše tam je, jo, takový ten romantik. <laughs> ne, já jsem v té evropské části, nebo v Moskvě byl hrozně málo. Jo? spíš jako můžu posoudit tu azijskou část, Sibiř a tak dále. Ale prostě Rusko je specifický prostor, jo, který, kterým máme jakousi averzi a tak dále. Je to způsobený historicky tím jejich agresivním režimem a tak dále, ale něco úplně zcela rozdílného je potřeba rozdělit ruský režim jako stát a rusko jako krajinu a ruský lidi. Jo. Ty lidi jsou naopak úplně v pohodě. A čím víc vlastně člověk zapadlý místě, tak to platí všude po světě, tak mají větší radost, že vidějí cizince, úplně rádi s vámi povídají, jsou to úplně stejný lidi jako jinde. A ani třeba s tím alkoholismem tam podle mě není tolik problémů, jak si myslíme. Jo. Ono to asi není tolik vidět. Ono se schovalo pod koberec, jo. ale vůbec to nebylo tak divoký, třeba jak jsem si představoval. A uh, jako Rusko je kapitola sama o sobě. Tam podle mě člověk může jezdit celý život za první bude furt něco objevovat a furt bude jako střebávat takovou tu ruskou melancholii. Jo. Ona tam je. Jo. Člověk si jako to Rusko nějak představuje, Řekneš si to bude jiný. A pak tam přijde, že on to přece takový. Jo. je tam taková vospalá melancholie, jo. je to takový nekonečný prostor, takový jako zvláštní až jako depresivní zákoutí. Jo. Ne, že to tak je všude, ale prostě taková atmosféra tam je vidět. A taky hodně vzpomínání na sovětský svaz mezi lidma? Ale to si myslím naopak, že je možná mnohem větší ta nostalgie v tom postsovětském prostoru, v těch okolních zemích. Jo. Kam já třeba jsem hrozně rád, do Střední Asie, Kyrgyzstán, Tadžikistán, i Kavkaz, Gruzie, Arménie, tak tam si myslím, že ta nostalgie je mnohem větší, jo. protože tam vlastně Sovětský svaz úplně přerušil ten tradiční, často třeba, když se zamíříme na tu střední Asii, ten pastavecký způsob života násilí tam dovlkl něco, co úplně skončilo v 90. po rozpadu Sovětského svazu. A ta vlastně pro nás to je těžko uvěřitelný, ale les, kdy oni se mají pocit, že se mají opravdu hůř, jo? že vlastně nefungují školy, nemocnice, práce není. Jo, ale je to úplně takový přerušený. Takže v Rusku samotným takovýhle stesk jsem úplně jako nezažil tolik, i když tam samozřejmě bude. Oni ho mají někteří blázni i u nás, jo? ale myslím si, že je menší než těch okolních zemí, které jako byly extrémně ovlivněny. Když skočím do toho Tadžikistánu, uh, myslím, že psal v jednom článku, že někdo ti v Pamíru řekl, že kdyby tady nebyli Sověti, tak by to tady bylo jako v Afghánistánu. To je vlastně taky ta výpověď o tom, že. A právě Tadžikistán to je taková země, kam se mi to vůbec nehodí, ten posovětský hmm. prostor. Uh, tam jsou. Jaký třeba ty pozůstatky po tom Sovětském svazu? Tak Tadžikistán je můj úplně zamilovaná země to je takový to, kam se moc nejezdí, je opravdu drsná, extrémní hory, Pamír, e, malinkatý osady, málo lidí a tam třeba vidíš jenom ta, opravdu ten ohromný stesk, že tam vlastně v místech, kde v podstatě uměle byla nějaká práce udělaná v Sovětského svazu pro ty lidi, Korna Pamíru v horách, tak teďka není vůbec nic. Jo. Takže tam jediná naděje je turismus, anebo vlastně Tadžikistán má totální extrém v tom, že hrozně moc lidí odchází pracovat do Ruska. Jo, mají úplně extrémní podíl, každý mladý člověk musí odejít a posílat mu peníze. A vlastně v každé vesničce je ten starý magazín, který postavili rusové, starý divadlo. Oni vlastně i tu hlavní silnici, tu Pamír Highway, přes Pamír postavili taky rusové, aby tam vlastně měli jako dohled na to. Jo. Takže tam ten stesk je jako ohromnej a silný. A vlastně řeka Panč, ta tvoří hranici s Afganistánem, kor v té oblasti Vachánského koridoru, tak tam jsem to projížděl a fakt vidíš, jako by ten, Tadžikistán je nejchudší země bývalého Sovětského svazu a vidíš před řeku Panč ten Afganistán. A to je úplně jiný Tady vlastně, aspoň v tom Pamíru, jsou už jako zděný domy nebo tak, ale na té afgánské straně opravdu je s voslíkama, jsou tam kýhlidněný domky. Taky ta země nezažila 40 let nic jiného než válku. Jo. Ale ten rozdíl tam je ohromný. A je to zajímavé, že i když je člověk na Pamíru, v extrémně chudé oblasti, tak vidí vlastně přes řeku ještě něco, Někam posunutýho. V Tadžikistánu zaujalo hla, hlavně město Chorok, jestli to říkám době, dobře. Ano. To je takový hlavní město, té pamírský izolovaný části, že jako to je hlavní město a přitom to vypadalo jako osada, úplně jako z fotek. Je to vlastně Gornabadáchán, což je celá ta část Tadžického pamíru, a Chorok je hlavní město, jediný v podstatě město. No a ono má asi 20 000 obyvatel, jo? má univerzitu <laughs> a No, je to, je to tam posunutý všechno do extrému. Jo. Pak tam je vlastně e, druhý takový městečko, Murgap, e, hlavní město, zase to východní části Pamíru, mm. s k Číně, tak to má třeba 3000 obyvatel, nebo pět řádově. úplně taková prašná vesnička. To je právě na tom fascinující, no, jak na to tom Pamíru ti je fakt je lidi v těch drsných podmínkách a ještě v tom vedru vlastně dokážou, dokážou takhle přežívat, no, e, když se vrátím teda zpátky k tomu Rusku, ty vystoupili jste teda v tom Novosibirsku a potom jste zůstali na Sibiři nebo jste jeli rovnou do Mongolska? No, tak my jsme se trošku rozkoukali v, v ruském Altaji, vlastně v krásných zalesněných i zaleděných horách a pak jsme, to byla taková ochutnávka jenom a tam bylo docela hodně Rusů, ruský Altaj je docela známý i mezi Čechama, oblíbený, tak jsme jeli do Mongolska, do mongolské části Altaje, což vlastně, když to rovnou rozvinu, tak je přesně takový jako jeden z těch zlatých hřebů, tyhle tý půlroční cesty, přesně místo, o kterém nějakou dobu vím, že tam hrozně chci, protože je úplně odlehlý a nikdo tam nejezdí a vlastně i taková delší cesta k tomu dává jakoby časový prostor se tam vůbec dostat. No Mongolsko, to mě z tvojeho vyprávění, co jsem četl, hodně zaujalo, že Jaký, Jak jsi mi tím vlastně vyvrátil nějaký pojetí o té zemi? Já jsem si myslel, že to je taková jako romantická divočina, což možná je, ale taky třeba psal o tom alkoholismu, který tam je strašně rozvinutý. Myslím, že to teda souvisí všechno dohromady s tím, že tam třeba není práce, lidi se uchylují k alkoholu, prostě mají nějaký deprese z toho drsního života a tak? To je jedno s druhým. To se podle mě propojuje. Jinak takhle. Mongolsko je krásná romantická země. Jak, jak, z katalogu cestovního. Jo. Ale prostě, když člověk cestuje dlouhodobě, tak má i nějaké srovnání a vlastně nemůže být vždycky všechno růžový. Jo. Sem tam se něco může přihodit a některé zážitky prostě můžou být horší. Jo. A vlastně v Mongolsku ono k nám nebylo asi moc jako otevřený, já nevím proč, ale prostě sázal nám takové jako drsnější kousky jo, <laughs> z, toho naši, z toho našeho jako cestovatelského portfolia. Takže někdo by třeba řekl, to tak není, ale to tak je, prostě my jsme to tak zažili. Je to můj subjektivní zážitek, byl jsem tam měsíc a půl, zpětně už se tomu jako směju, ale jako na místě parkát po mně nějaký alkoholik vyjel, když jsem jako tam fotil něco, byl to takový nepříjemný. Ta země je krásná, ale jako dost se tam pije a nemluví se o tom, no. To jsem si právě poznačil, že tam po tobě dvakrát bezdůvodně vystartoval opilý člověk. A to bylo jen tak, jo? jako fotil. A Já prostě jsem třeba kdo? fotil děti na nějakým místním vraku, ta fotka je i v knížce, má úplně válečnou atmosféru, bylo to někde v pouští v goby, no a najednou odpoledne jde člověk, opilý člověk a úplně, jako bez, úplně mimo, jo? úplně bez, bez myšlení, úplně v deríliu. To je u no. jo, A jako třeba Jo, by to člověk čekal někde v nějaký divoký Africe nebo tak, jo, ale tak to Mongolsko mě překvapilo. Ale zase, když to takhle vypíchnu, tak v tom, v tom Mongolsku je drsný to, že je vlastně ohromný. Jo. To je prostě nekonečný prostor. 20 krát větší jak Česko. Jo. A je tam, jsou tam špatné silnice, dlouhavý cestování a tak dále. A vlastně ještě k tomu tam není moc dobrý jídlo, jo, protože to, co mají rádi oni, úplně nedává jakoby nepasuje k tomu, co máme rádi my. A když se to takhle spojí ještě s těma dlouhýma vzdálenostmi na, na ty atrakce, tak je to docela nároční cestování, takový vysilující. O tom jídle, O tom jídle, Já vím, že jsi někde říkal, že nemáš moc rád ty otázky, jako jaký to mají, že to je taková stereotypní otázka. A tam ale, mi nevadí ta otázka. Ale <laughs> přesně jako u, u Mongolska jsem si říkal, protože jsem četl slaný čaj s mlíkem, s jačím máslem, a potom maso, který ne. není. Nebo ne, je pravdě, to jinak? Já, já už jenom omlouvám se, já už jenom. Před, předbíhám, co řeknu. Já se, třeba ten slaný čaj ten mě vůbec nevadí. Jo? Mě ani vlastně ještě bych rozlišil to, že vlastně, když nás někdo pozve domů do Jurty, protože mě teďka mrzí hrozně jedna věc. Já se snažím o těch zemích jako mluvit objektivně, ale i tak, když to třeba slyší ty místní, kteří třeba žijou v Evropě nebo v Česku, aby jako se na ten domov, aby se jim to líbilo. A právě s Mongolama to je takový zvláštní, že se mi několikrát jako docela ostře ozvali, že to, co říkám, jako je špatně, ať tam nejezdím a tak. A já říkám, já se omlouvám, ale tohle se mi tam stalo. A právě jsem ze srandy mluvil o tom jídle, že to je jako fakt šílený to jídlo, ale vlastně. Uh, ono jim, asi jim prostě nedošlo, jak jsem to myslel. Byl tam trochu nadsázky. Myslel jsem to tak, že uh, třeba ten slaný čaj, jasně, nechutná mi, ale když jsem u někoho pozvaný v jurtě a dám k tomu cokoliv, tak jsem hrozně rád za to a chutná mi to a je to vlastně skvělý. I když mi to nechutná, tak je to dobrý. Ale co je problém, že i když jdu tam do nějaký jídelny, jo, do nějakého kafe nebo na nějaký prostě restaurace, když to tak znešeně nazvou, tak tam je to taky masakr. Jo? Tak, tak, takhle bych to asi mongolům zkázal, jo, jak jsem to myslel. Že vlastně, i když si můžu vybrat, Nějakým tom kafe, jak se to tady v tom prostoru nazývá, tak tam není z čeho vybírat. Jo. Protože jsou to vlastně jídla z kozího, z ovčího masa, často studený. A jako jsou to drsné podmínky. Tam jsou to masojí, jí, tučný maso, ale v kontextu toho na co jsme zvyklí, i na co jsme nějaký interval chutí, který jsme schopni jako pozřít na cestách, tak jako mongolská kuchyně je dost drsná. Tak jsme to teda uvedli na pravou míru, jak to je s tou mongolskou kuchyní. A hodně to maso, já jsem se chtěl zeptat, ono je teda neslaný, to maso? No, právě hrozně málo slaný, skoro nekořeněný. A problém je, že i v létě tam je docela chladno. Tak ještě když to je jako studený, jo, tak už je to fakt jako krutá strava. A mě právě jako nedávalo smysl, proč oni si teda solí ten čaj a neosolí si to maso. Jako jim to, jim to nevadí, oni tohle jsou na to zvyklí. Asi jo, a asi jim to chutná takhle. <laughs> to je to, je, <laughs> je to zvláštní. Yeah. Vlastně říkal, tu sůl oni používají uh, z vody. Celý tenhle ten prostor bez jezer, ať to dáme od Tibetu až po to Mongolsko, tak vlastně tam jsou slaný jezera, kde se odpořuje voda a ta sůl tam je běžně jako dostupná. Jo? Zatímco třeba cukr nebo med tam byl úplně luxusní, nedostatkový zboží historicky, tak právě aby ten čaj měl nějakou chuť aspoň nebo nějakou výživu, tak tam dávají trochu té soli. Jasně. Vlastně jste taky psal o tom, že náboženství je tam docela teda rozvinutý, teda buddhismus v Mongolsku. A to tam funguje jak? Jak tam vlastně žijou ti mniši? v porovnání třeba s obyčejnýma mongolama? No, tak tam je asi potřeba říct, že ten mongolský buddhismus byl jakoby za pět minut 12 možná se začal jako oživovat, protože Rusko tam taky mělo ohromný vliv, přestože Mongolsko nebylo přímo v součástí Sovětského svazu, tak tam, tak tam taky řádila rudá ruka. A vlastně ty kláštery bouraly spoustu mníchů, jako to bohužel nepřišel tu dobu a vlastně ta ohromná renezance, jakoby i obyčejných lidí v úvozovkách návrat tomu buddhismu. Jo? Takže vlastně vidí, že do těch klášterů, které zůstali, chodějí, snaží je ob, se jakoby udržovat a jsou tam vlastně i mniši, jako dejme tomu, v celém prostoru té východní, dejme tomu, východní Asie. Do Ulanbátaru vy jste vlastně jeli v Mongolsku, nebo jste? Nebo jste jo, byli jsme tam, tam hodněkrát, hodněkrát i na ambasádě si prodloužit, ne na ambasádě, ne, na úřadě, na nějakým migračním úřadě si prodloužit víza. Chtěl jsem se právě zeptat v souvislosti s tím, jak jsme mluvili o, těch, o tom alkoholismu, o těch mniších, tak právě je ten Ulan Bátar fakt takový jako svět sám o sobě v tom Mongolsku. Je ja, tak samozřejmě, jako už to, že tam bydlí půlka celé země, která je nekonečně veliká, už to pro je mnohem lepší, než to bývalo. tam to asi v 90. letech bylo hodně divoký, jako s tím alkoholismem a tak. I tak tam jsou jako chvílema takový zákoutí, který jako docela člověka překvapí, ale staví jakýsi moderní centrum a vlastně pak tam je nějaká taková přechodová šedá zóna. No a po okrajích jsou jakoby chudí čtvrti, kam se přestěhovali mongolové s těma jurtama krásnýma, jak se mongolsky tomu říká gery, což je ohromný sociální problém, protože oni tam vlastně přišli s nějakou vidinou lepšího života, ale vznikly vlastně geta. Jo. Ohromný geta, bez práce, bez asi nějaký podle mě dlouhodobý jo, horizontu jako zlepšení se spoustou alkoholu. Navíc u Lambátaro je vlastně nejchladnější hlavní město světa. Jo. Tam jsou v zimě šílený mrazy, jo, takže v té jurte to může být tam taky docela drsný. <laughs> A vy jste měli docela zajímavou historku s tím cestováním autobusem, že asi do toho, do toho města nebo potom venkovu co jsem četl, že tam bylo strašně málo místa v tom jeli autobusu. jsme, My jsme jeli z, vlastně ze samého západu, což je ten mongolský Altaj, jsme jeli dva až tři dny, 50 hodin, myslím, do Ulambátaru. No. A to jsou takové jako perličky, na který člověk si, jako, si rád vzpomene, že to byl hrozný extrém, ale znovu bych to jako nechtěl jet. <laughs> to je opravdu dlouho. Jako, no. A když se vrátíme do toho Ruska, na tu Sibiř, popisoval jsem podzim na Sibiři jako fakt překrásnou, překrásnou událost. Dá se tam normálně vydržet na ten podzim, jako z teplotního hlediska? Jo, tak já třeba podzim miluju. Jo, a začínám si ho čím dál tím víc vážit a vlastně na severní polokouli to začíná, dejme tomu, koncem srpna, čím víc jsme na severu, třeba za polárním kruhem a tady vlastně v oblasti té jižní Sibiře, dejme tomu září a začátek října se to začíná opravdu famózně barvit. To bylo jedno z nejhezčích věcí, co jsem kdy v životě viděl. Jo, teplotně, no to záleží, je to hrozně vratký, že jo? Kor, my jsme šli třeba ještě na trek do hor, a to jeden den ještě to vypadá jako takový skoro babí léto a druhý den je minus 10 jo, a napadl sníh, ale je to o jo. ten podzim je hrozně krátký. Jo. Čím více člověk na severu, anebo čím jako, se člověk tlačí do hor, tak je to hrozně vratký. A obecně bych řekl, že druhá půlka září je ideál, ale neznamená to, že to jako musí být idylický. <laughs> Jasně. Uh, ty tajgy třeba jsou Četl jsem, že jsou hodně jako neprostupný vlastně. jak, se tam, jak se, tam, člověk může pohybovat? Ne, tak my jsme zase si vybrali jenom místa, kam se jako chodí. Jo? Kam chodí třeba rusové v létě. My jsme nedělali žádný objevný cesty. Na to ani nebyl čas, ani zkušenost. To tam člověk musí asi několikrát, aby si vymyslel vůbec něco, kam se nechodí. Takže tam byly doma je v horách, jsou pěšinky krásný. Prostě pěšinky, po kterých se chodí přes průsmyky. A s dnešní dobou GPS jako spousta, spousta vejletů. Tajga jinak je neprostupná. Jo. Mm -hmm. to jako bažiny, klacky, rašeliniště, ale uh, chodí se po stezkách. Většině. To jsem, to jsem právě myslel. No. A ty hory, ty tam jsou, uh, nevím, jak to říct, jako standard na nalezení nebo tak jako jsou normálně přístupný takhle člověku. No a tak v Rusku je ohromný problém těch pohraničních zón. Jo. Zatímco v jiný země, třeba ty zmíněný středoazijský, tak to už to jako přestali řešit, nebo to řeší fakt decentně. Tak v Rusku je v tomhle, i ten jejich režim je úplně paranoidní a šílený a spousta oblastí je třeba nepřístupný cizincům, bez nějaký propustky, pohraničním oblasti, další povolení a tak dále. Takže jako spousta věcí, krásných, je poměrně složitých realizovat dopředu, jako na přípravu. Ale když to je, není u hranic, tak je tam relativně, jako, myslím si, svobodný pohyb. A krásný jsou tam různý štíty. My jsme byli vlastně v Sajanech, který mají skoro tři tisíce, možná lehce přes 3000 metrů a z té tají lezou prostě skalnatý štíty, jako paráda. <laughs> Na té Sibiři tam je prej taky rozšířený šamanismus, teda sibirský šamanismus. Setkal se tam teda s nějakýma takovýma spirituálníma místama, Uh, on taky zažívá ohromnou renesanci, ale zase, je to, aby to člověk viděl, tak zatím musí jet. Jo, jít tomu naproti, jít vyloženě, chci vidět šamany, sehnat si nějaký kontakty a je zatím. Jo. A to vlastně na této tý cestě, na, na to není prostě prostor. Podle mě tam člověk musí jít jednou, nebo respektive ještě vícekrát, mnohem víckrát, najít si nějaké kontakty. Je to tam, ale buď člověk uvidí rychle nějakou turistickou show. A nebo vlastně to bude trvat víc času a stát i víc peněz se dostat jako něco vidět opravdového. Takže jako je to tam, ale neuvidíš to jako náhodou u cesty. A víš, jako, co ti šamani mají pro ty lidi dělat? Hele, oni hodně věří a ten šamanismus sami je fakt živej. Líbí se mi, jak se to kříží s buddhismem, že vlastně spousta míst v krajině jsou posvátní pro buddhisty, tak pro šamany. nebo šamanismus jsou ověšený vlastně stromy různýma praporkama a tak dále a o ním věřej, léčej, já vím, třeba budoucnost. Eh, eh, znám pár lidí, kteří jako jezdí tam opakovaně fotit, je to úžasný, ale jako hodně těžký téma. Když se teďka odvrátím od toho náboženství úplně na druhou stranu, říká se vždycky prostě poslali někoho na Sibiř, jsou tam nějaké jako pozůstatky gulagů nebo tak na Sibiři, nebo už tohle tam, tohle tam vůbec nepotkal? Ne, je tam samozřejmě mraky, jo ale to jsou tak zase odlehlý místa, jo? nebo i tam, kde něco bylo, tak kamizí turisti, tak to je zajímavý, že oni se to snaží jako vymazat, jo? Hmm. že my jsme byli třeba na místě pracovního tábora, ten na Olchonu, což je krásný turistický ostrov nebo turistický místo kamizí turisti na bajkale. a vlastně tam byl pracovní tábor, ale dneska tam je cedulka o ruské flóře, jo. A oni to vlastně úplně vymazali, jo, ten režim se tomu snaží o distancovat, takže zatímco my už tady jako v Evropě s tím vyrovnáváme poměrně, si myslím, jako dobře a snažíme se s těžkými jako tématama nějak pracovat a s tou historií jakoby nezapomínat, tak tam vůbec. To je právě zajímavé. Já jsem si říkal, jestli po pádu Sovětského svazu nepřišlo prostě na velký bourání toho všeho jako s... ne, tak srovnání se... ze zemí. Ono to samozřejmě spustlo, ale spousta těch táborů je vlastně ještě mnohem dál. Já jsem byl jakoby na Sibiři v podstatě okolo toho Bajkalu a to jsou na ty místní poměry extrémně lehce dostupný místa a hodně naštěvovaný. Pak když se jede vlastně třeba po té slavné silnici kostí do Madaganu, tady opravdu dálným východem, tak tam teprve začínají jakoby ty sibirský, poměry, jak si je představujeme. A ta silnice kostí to je co přesně? Do to je vlastně silnice, která vede jakoby středem, dejme tomu, dálního východu a vede do Madaganu, což je přístav. A silnice kostí, protože ji právě stavili lidi z Kulagu, a tolik jich tam umřelo, že vlastně jsou pohřbený pod tou silnicí. Jo, takhle. Tyjo, tak to je taková morbidní, morbidní vzpomínka. No a tak, takový to, taky to, tam je, ale zase jsou to super divoký, krásný místa. To je třeba vlastně pro lidi, co rádi jezdí jeepem nebo na motorce, tak velká výzva. Postoupil bych dál v té cestě, mě pak strašně zaujala Barma. Psal taky někde, že Barma je strašně izolovaná země. Tam vlastně Jaká je ta situace? Tam tam vládne nějaká ta vojenská junta? Protože vím, že dneska třeba se v barmě dějou strašné pokojené, my si to taky sleduješ, co se děje v barmě, takže jak to tam vypadalo ohledně té izolace? Jo, tak samozřejmě se snažím sledovat vývoj míst, kam jezdím nebo kam, kam chci jet. To, co nastalo v barmě, tak je opravdu zase smutná událost, protože tam vlastně po těch, dejme tomu, několika desítkách let, kdy se to vlastně, kdy to bylo extrémně špatný, kdy vládla vlastně armáda, vojenská chunta, tak se to začalo uvolňovat, už to vypadalo jako dobře, barma se začala zpřístupňovat, no a najednou letos prostě prásk a oni jsou zpátky u moci. Ono tam ta situace je hrozně složitá zase, ono se ukazuje, že někdy úplně od té moci se nedostali. Jo? Oni tam furt jako fungovali, ale míň a míň, no a teď přitvrdili. No a je to na tom vlastně hrozně smutný, samozřejmě pro ty lidi té tragédie, ale myslím i zajímavý jako pro nás, jako lidi, co rádi cestujeme, že se to ukazuje, jak vlastně v průběhu pár let se může spousta míst úplně změnit. Jo? Jak to, že to člověk někam jel a i tam něco vyfotil, jak to poměrně rychle chytá dokumentární hodnotu, protože najednou do barmy se nedá a podle mě to nepůjde. Jo? Bavili jsme se o tom jménu, o kousek ho třeba člověk nestihl. Podobně třeba bych chtěl rád jet do Pakistánu a taky to bylo o pár let, že vlastně před, dejme tomu, řádově pěti, no víc, 80 rokama se tam dalo v pohodě jet. Dneska už je to takový, taky jakoby ta situace mnohem horší. Takže vlastně Člověk není nijak starý, ale už se ukazuje, jak najednou jak ten svrat je vratký, že někam, kam se dalo prostě najednou úplně krásně, tak to najednou zase nejde. Jo? Takže vlastně to jenom ještě víc by nás mělo motivovat v tom jet někam, kam chcem, co nejdřív, jo? protože se ukazuje, že nikdo neví, co bude. A vlastně vážit si i toho, že jsme tam vůbec mohli jet. Nikdo neví, kde bude nějaký převrat, že další Co se stane? Další zemi. Ohledně ty izolace vlastně. Tam i v nějaké oblasti, lidi, prý potřebují vládní povolení na to, aby mohli u sebe někoho ubytovat? No, tam je to celý spousta věcí hrozně divných. Jo. E, už to, že tam člověk jede, tak musí trochu přivřít oči, protože i ty třeba oficiální ubytování, které mají povolení, tak z toho jde ohromná daň ty armádě, kterou jako nechceš podporovat. Víš, že to, jsou, že to je špatný režim, ale prostě takový je režim, jo. Tak by tam člověk nemohl jet. Zase to, co tam člověk mohl vidět, tak. Je to nekonečná jako plejáda samozřejmě, památek, nekonečným množstvím mnichů, jo? protože barma má podle mě největší podíl mnichů k civilnímu obyvatelstvu. Jo? To jsou fakt úplně všude. Ale vlastně je tam spousta oblastí, které byly úplně izolované a kam se vlastně fakt třeba dlouhodobě desítky let nemohlo. A to, když se tam jako dostaneš, tak to je přesně o tom, že, jak jsem říkal o tom Ománu, se nám to hezky zacykluje, vlastně jet někam, co není známý, tak v té barmě, když tam člověk byl před těma třema, dvěma, čtyřma rokama, tak vlastně to byl dobrý načasování, protože se otevřelo několik oblastí, kam se za toho špatného, nebo v úzovkách, nebudu říkat špatného, vojenského režimu prostě nemohlo. A, takže to opravdu byly místa, které byly jako dost surový a nic jsem o nich nevěděl, jako to se mi na tom líbilo. Právě vím, že jsi tam třeba objevil žirafí ženy v barmě. To jsou vlastně ženy, které mají kolem krku. Nebo můžeš může vysvětlit, co jsou vlastně žirafí ženy, já to asi nezvládnu. Uh, já jsem je neobjevil, já jsem viděl, že tam jsou, ale to byla taky přesně jedna míst v oblasti jezera nebo města Lajko, který vlastně ty žirafí ženy jsou známý třeba z Thajska, jo? tam si lidi jezdí fotit takovým špatným stylem, že to je takový to lidský safari a ty tam byly vlastně unesený v podstatě v uvozovkách nebo bez úvozovek unesený z té domoviny v Barmě, která byla taky nepřístupná, ale přesně. Teď tam jsou vesnice, pompet, kde tyhle ty ženy bydlejí. Oni mají zlatý skruže okolo krku a vlastně opticky si prodlužují krk, ale oni si krk neprodlužou, oni naopak jim ty skruše zamáčknou tady ty, tyhle ty kosti dolů. Jo? Tak, takže vlastně opticky mají hrozně dlouhý krk. V podstatě to není vůbec hezký. Jo? K tomu mají dost krátce střížený vlasy, aby se jim to nechytalo do těch skruží. Takže vlastně zatímco třeba v této tý oblasti Ázie spousta těch žen vypadá hrozně sympaticky, tak zrovna tohle to vypadá hrozně zvláštně. Ale dalo se do těch vesnic jet, tak jsme tam vyrazili, ale přesně třeba vláda tam ještě nepovolila přespání. Jo? Takže takový tak člověk tam může přijet, může se tam naštívit, ty lidi popovídat se, domluvit třeba nějaký focení, ale večer se musíš vrátit. A... a to má nějaký zvláštní důvod, jako tohle No zrovna? Tomu člověk nerozumí, jo. Kort třeba tím ubytováním, já hrozně rád bydlím právě v takovýchhle podmínkách přímo u lidí doma, že jim zaplatím napřímo za to ubytování, za to jídlo, za ty služby a jim vlastně přímo je takový člověk může podpořit. Ale je to vlastně podle mě nejlepší forma toho, jak cestovat. Jo. Pro nás jako jsou to krásné zážitky a my je napřímo podpoříme. Takhle to je dobrý model, který mám hrozně rád, tak to tam třeba bylo zakázaný. Jo. A říkám, právě v té barmě je spousta věcí, které člověk nechápe, ale musí je nějak překousnout. Jednou z věcí, co jsem taky nechápal, byla animistická párty v barmě, kterou jsem tam zažil. Tak bys nám ji mohl popsat. Tak to bylo v jiné oblasti. To bylo hranice vlastně s z u hranice s Bangladeší a s Indií. Na druhé straně tam je stát Čin, kde zase bydlí etnikum žen, které jsou tetovaný ve tvářích. Neuvěřitelná věc, vlastně úplně děsivá, ale dneska už je zakázaná. Jo. Takže vlastně to zase jsem to chtěl vidět a nafotit to co nejlíp, protože zase to bylo jedno z těch top témat celý ty půlroční cesty. A zase to jsou vesnice, vlastně takové osady a neviděl jsem, jak nás přijmou a tak, ale nakonec to bylo úplně v pohodě. A oni tam právě hodně vyznávají animismus. Trochu jim tam nutili křesťanství dřív, ale právě dnes, do dneška jsou ty domy pověšený, ověšený lepkama. Jo? A jsou takových kuřích nožkách, taky hodně divoký. No a tam prostě popíjeli popíjeli domácí víno v takovém domku a ty tetované ženy ještě kouřejí dlouhý dřevěný fajfky. A celý to, tohle bylo taky hodně divoký. Jo. A tak nás tam pozvali takový chajdy, byl večer, tak se šeřilo, teď ten hustý kouř a popíjelo se a povídali si a měli z nás hroznou legraci. To byl jako jeden taky z životních zážitků, protože to bylo přesně téma, na kterým jsem si hrozně dal záležet. Byl jsem jako pod sám o sobě sám na sebe jsem udělal velký tlak, abych to co nejlíp nafotil. A tady byla velká výhoda, že když člověk je na tu cestu jako na delší, tak už jako rozfocenej, jo. Už jsem vlastně byl nějakých pět měsíců nebo šest na cestě s tím fotákem, už je člověk zžitej, jak se říká, jedno tělo, jedna ruka. A nebál jsem se do toho jít, jo. Protože třeba člověk někdy má trochu vostych, ale tady už jsem prostě, jak se říká, šel do jich a vycházelo to. A třeba stát čin, opravdu zajímavá, zajímavá akce, zajímavý počin. Ohledně toho focení, Říkal že každý se v podstatě rád fotí, jen o tom ze začátku neví. <laughs> A tak jako stává se spíš, že lidi se chcou fotit, třeba, třeba řekněme tady v téhle azijské oblasti. Jak, jak se vlastně dívají na to, když tam přijde někdo s fotákem, chce si je nafotit, jako ví, proč to vlastně někdo chce dělat? No, já trochu přeskočím nějaký obecný ten uh, úvod, tam je hrozně zajímavý, že oni se právě ptají, co s těma fotkám budu dělat. Jo. Eh, tak já většinou říkám, aby nebyli ve srdcu, jestli jen tak pro sebe, jako na památku, jo. Eh, ale vlastně hodně se změnilo s tím, že třeba, jak je teďka Facebook, jo, tak oni se třeba nechtějí fotit, aby to nedávalo na Facebook. Jo. To by taky řekla paní v Tadžikistánu v roce 2015, jo. což těch pár let je neuvěřitelný pravěk v rozvoji internetu a mobilů. Tak ona řekla, klidně si mě vyfoť. V horách, v Salaši. Klidně si mě vyfoť, ale nedávej to na Facebook. Jo. Čímž člověka úplně odrovná lidi si začínají víc uvědomovat to, že ty fotky někde budou. Jo? To je jedna věc. A druhá věc, člověk nesmí být vůbec hr. Musí být co nejvíc lidský. A právě i v těch knížce pár těch nejlepších fotek z barmy, jako třeba tyto tetované ženy, jsou přesně z míst, kde jsme ho domluvili u těch lidí bydlení. Jo? Takže ty tam vlastně přespíš. Někdy, když vidím, že tak prostě vyčkávám, jo, jak šelma. Ale jako, ne dravá šelma, taková přátelská šelma. Že prostě počkám, až to bude to nejlepší, třeba druhý den, a pak oni druhý den se třeba tolik nebojí toho focení, už je i větší dekorace, nejsou v nějaký křeči, ale prostě zase to nesmím prošvihnout. Zase tam nebudu být týden u nich. Takže je to taková hra, která mě na tom focení baví, ale základ je, aby oni z toho měli dobrý pocit. Aby si nepřišli nějaký menecení tím, že vlastně fotím, že jsou nějaký jako zvláštní. No jsou zvláštní pro mě samozřejmě, ale uh, aby opravdu jako důstojnost, důstojnost, to je to správný slovo, tom zachovat. A aby to byla taková hra, který vlastně budou jako dva vítězové. Jo? Že já budu hrozně rád, že oni třeba na těch fotkách budou mít veselý, pozitivní nějaký výraz, což z té fotky jako hrozně je cítit. Jo? Fotka na indiánky z Peru je k ničemu, jo? když vidím, jak se tam úplně šklebí a nebaví to. Což třeba víš, v Jižní Americe jsem nakousl, je focení lidí mnohem větší problém, kor jako těch jako domorodých indiánů. Právě i v Kolumbii vím, že s nějakýma kovbojema nebo tak tam byl problém, jakože se nechtěli úplně fotit. No neměli na to úplně náladu. No. <laughs> úplně tomu nebyli naklonění a já jsem je asi neměl dostatek prostoru tu mou hru rozvinout, abych je přesvědčil, že se chtějí fotit. Ale zpátky do té barmy, když to dáme, tak vlastně, aby oni měli radost, že jsem mi nafotil a já měl dobrý fotky. Je to takový opravdu win-win, to musí být. Je to těžký, chce to jako trpělivost, samozřejmě spoustu zkušeností, že se člověk postupně otrkává, jak to vyhodnocuje, ale hlavní je základ vlastně fakt se zachovat to liství a to důstojnost, protože to, co jsem kdy viděl, jak někdo naběhne turista do místní, třeba do buddhistického kláštera, rychle tam něco nacvaká a za 20 minut už sedí v džípu a už jede někam jinam, tak to jsou fotky o ničem a jako ty fotky nemají žádnou hodnotu podle mě. Tam nic nebude dobrýho. <laughs> a, a ty lidem to vadí, takovýhle přístup samozřejmě. Takže za ty roky jsi prostě vyvinul cit pro to, kdy je ta správná chvíle No vyvinul, konat. on to asi evoluce postupná, vyvíjím si ho. Chtěl bych jako, snažím se najít nějaký balans, ale taky cítím, že trochu jako měknu, jo. Že před pár rokama jsem do focení těch lidí šel mnohem jako ostřejc. E, jakože jsem dokázal v sobě najít jakoby větší drive, větší tendenci k tomu výsledku jako přijít. Jo. Teď víc jako vyčkávám a fakt čekáme, jenom na to top. No, no, že to taky nemusí přijít jo, nikdy. <laughs> ale ono to přijde, vždycky něco přijde. Správný fotograf je vždycky nespokojený. Ohledně těch fotek říkal jsi teda, že na, do knížky se jich teda dostane, dostane pár vlastně těch, těch, nejlepších. A ty ostatní děláš si nějakou jako svoji soukromou sbírku, třeba z těch, co se nedostanou knížka, ale zároveň jsou dost dobrý pro tebe? A tak ten archiv zůstane uložený, samozřejmě, dokud neskončím v nějakým křemíkovým nebi, doufám, že ne, v nějakým pohřbu. Zálohy, základ, všichni zase díváte, zálohujte, zálohujte, zálohujte. Je to takový, je to deprimující, no, protože člověk vlastně několik měsíců, už vlastně, až to sečtu, tak několik let jsem po světě někde fotil, ale pak vlastně k nějakému finálnímu tištěnému výsledku se dostane možná jedna promile, jo? nechci říkat ani jedno procento. Ty nejvíc šťastní jsou v knize, tak to je... Kniha jako uzavírá nějaký projekt. To, Mohli to být i film, pro mě to je vlastně jako kniha. Já pak vlastně dělám hrozně moc přednášky, kam se vlastně dostane třeba z každé země, dejme tomu třeba 200 fotek. Takový širší výběr, jsou tam plus i hodně jako dokumentárních. A, no a spousta vlastně nikdo nikdy neuvidí. Jo. Je to zajímavé to někdy otevřít, že i třeba vlastně po několika letech si všimne, že jsem nějakou třeba krásnou přeskočil. Jo. Protože člověk už si pamatuje jen ty, který zeditoval. A ty, které šly někam do světa. Ale ty neseditovaný, ty surový, vlastně někde v tom širokým archivu tam ležej. A vlastně spousta z nich nikdy už nedostane šanci. Ale je to vtipný, protože když se dělá kniha, tak to otevřu celý znovu ten archiv, projdu si ho a vlastně hledám, vyzobávám, jestli tam někde něco nezůstalo. No. A ono většinou zjistí člověk, že ne, ale může tam něco jako překvapit. Jasně. Uh, taky děláš fotografické workshopy a říkal, že na fotografických workshopech lidem vyvracíš stereotypní myšlení o fotografech na cestách. Jaký jsou třeba tyhle stereotypy? Snažím se ho vyvrátit. Ten workshop, workshopy jsem začal dělat proto, že se mě vlastně tolik lidí na přednáškách ptalo, čím jsem to fotil, až říkám, helejte, já vám udělám workshop a tam bude odpověď za to, že to je jedno, čím. Jo. <laughs> že vlastně to je jedna věc. Druhá věc, ten stereotypní pohled je to, že vlastně fotograf na cestách furt fotí od rána do večera a vlastně tu cestu neužívá. A hrozně rád to zdůrazním, že to je vlastně úplně naopak. Jo. Protože čím je fotograf jakoby v vozovkách lepší a zkušenější, tím fotí míň. Jo. Protože hlavně tím, že já vlastně se věnuju tyhle cestovatelské fotce dlouhodobě, nedělám jako víceméně žádný jiný focení, tak už vlastně vím, i jaký fotky potřebuju jdu jim naproti a hlavně vím, že jich nepotřebují tolik. Jo, protože teď jsme se, od... ta kniha uzavírá půlroční cestu a je tam něco přes 100 fotek. Jo, což je hrozně málo. Takže těch fotek my potřebujeme za prvých hrozně málo, ale dobrých. A problém je, když se člověk se k těm dobrým dostat, tak buď musí fotit hodně, anebo o tom víc přemýšlet. Jo. A vlastně lidi fotí hrozně moc. Já bych to i poradil lidem, ať fotějí míní, ty mi nepotřebují tolik fotek. I na mobil fotě si míní, jenom sem tam něco nejlepšího. Protože nejhorší je pak, i člověk má hrozně moc fotek, ani ho to nebaví jako prohlížet. Jo. Ani když to dáme nějaký album na sociální sítě, když je ohromný, tak to nikoho nezajímá tolik fotek. Jo. To je jedna věc. A druhá věc teda je to, že vlastně já se snažím fotit co nejmíní a vyčkávat na to nejlepší. Jo. Ono se to lehce řekne teďka tady ve studiu u vás, samozřejmě, ale člověk musí umět se naučit vycetit ten potenciál, kdy to je dobrý. Když to je špatný, tak může zkoušet něco vymýšlet, vždycky se dá něco najít, ale právě naopak, když to je dobrý, tak fotit hodně a zachytit to, nepropásnout to. Takže to je jedna věc, která teda vyvrátil, že fotograf si tu cestu užívá, jako, nechci říkat stejně, on si vlastně, k pokračuje ta moje myšlenka, užívá ještě víc než běžný turista, protože málo který turista si myslím, že je ochoten každý den nebo obden stávat na východ slunce večer při západu slunce prostě užívat si ty scenérie, jo? úplně romanticky, vlastně fotografie takové romantiky, romantik, protože se to jako vychutnává, vidí ty krásné momenty, kde většinou i na těch hodně frekventovaných místech tuhle tu dobu třeba turisti nejsou. Uh spoustu témat musím hledat. Když si fotí portréty nebo na trhu, tak je prostě ty trhy procházím v dobu, kdy tam žádný turisti nejsou, protože ti tam přijdou až po snídani, což je taková půl desátá. Jo? Desátá většinou já končím, protože vím, že už, to, už začíná zájezdy. Jo? Takže vlastně je to úplně naopak, že ten fotograf si myslím, že toho vidí a zažije víc než běžný turista. A je to tam samozřejmě náročný, jo? protože tím, že vlastně cestuju s partnerkou, která nefotí, ale snažíme se mít nějaký ne, mít nějaký, mít dobrý turistický program, ale do toho ještě vlastně člověk musí zvládat to focení, takže nemůže fotit furt, do toho ještě natáčím, <laughs> takže je to vlastně jedno s druhým, ale fotograf si myslím, že si tu fot cestu užívá mnohem víc, protože o tom i víc přemýšlí. Cestuje pomalejc, protože vlastně největší zlo je cestovat moc rychle a být ve stresu, že už jsem někde měl být a nejsem tam, to nikdy nefunguje. Mm. Takže čím pomalejc, tím lepší a vlastně chovat se v trošku jiném režimu, než je vlastně běžný, jsou turistický časy, což ten fotograf dělá. Takže když to uzavřu, mám to rád takhle, protože vidím díky tomu mnohem víc. Takže trošku umění vlastně cestovat s fotografem, že jo? No jako to je... ten, ten druhý člověk. Cestovat a ještě žít, <laughs> protože pak už je ten pohled úplně zdeformovaný. Jo? Kdo fotí, tak jdu tady po Brně a vidím, již krásný světlo. Jo? Člověk už to vnímá, jakoby tím jakoby Obje, objektivem, nechci to tak říkat, ale objektivem toho, že vlastně sleduje to světlo, umí se zaradovat nad úplnou blbostí, že jsou třeba krásné mraky jo. <laughs> a tak. Uh, tak, dostaneme se teda k knížce, ke knížce. Teďka ty jsi z knížku vydal uh, vlastním nákladem. Teda říkal jsi, že v případě nakladatelství by mělo dojít k nějakým kompromisům, tak uh, co, to třeba, co by to třeba bylo za kompromisy? Bylo by to právě, co za fotky by se tam mohlo vyskytnout v té knížce? Já jsem vydal dvě knížky. Vlastně i tu první Jižní Amerikou jsem ukončil knížkou a vlastně měl jsem z toho hroznou radost. Vydal jsem to vlastním nákladem, což je hodně náročná cesta, ale vlastně těžší, než tu knihu vydat, je pak je těžší prodat, když člověk nemá podporu to nakladatelství. A vlastně jediný, jak jsem to mohl udělat, je, že vlastně za tu dobu, co přednáším, tak se vlastně na mě nabalila krásná sympatická komunita lidí, který prostě baví sledovat to, co dělám. Děkuji jim za to. A vlastně ty si tu knížku ode mě koupej napřímo e, na přednáškách, jo? nebo si ji nechají poslat, což je úžasný. Oni teda vlastně, já jsem dělal i crowdfunding, že vlastně před prodej se vlastně ta kniha zaplatila výroba knihy. Jo, takže jsem nešel do žádného velkého rizika, že tu knihu nikdo nebude chtít a že mi přivezou domů kamion knih a co já s těma budu dělat. E, to jsem ještě nevěděl, že přijde covid a třeba přednášky ani nebudou. Jo? Ale jde o to, že vlastně nakladatelství, ono se o tom moc nemluví, tomu autorovi dává extrémně málo. Je mi to hrozně nesympatický a spousta i skvělých autorů prostě na tu hru přistoupí, protože vlastně, když nemáš kanál, jak ty knihy prodávat, tak je to hrozně těžký, co s těma knihama. Jo, takže vlastně ty vydáš knihu, sice se jich prodá mnohem víc, než když si asi vydáš vlastním nákladem, když si vydáš s nakladatelstvím, a dostaneš hrozně málo za to. A mě hrozně... Třeba je nesympatický spolupracovat s někým, když vím, že to není fér, pak mě to nebaví. A já takhle jsem s tím měl čelou radost. Jo. Vlastně i grafik byl můj výborný kamarád, korektorka byla kamarádka, redaktorka byla moje partnerka, Vendulka. Jo. Takže vlastně v takovým rodinným kruhu, nebo přátelským, jsme vlastně vytvořili úplně profi výstup, s kterým mám hroznou radost. A i tu druhou knížku jsem nakonec udělal úplně stejně, přestože jsem měl nabídku od nakladatelství, tak právě ten kompromis tam nebyl vůbec snaha jako průnik. Oni vlastně mají své podmínky, a nechtějí ani vůbec jako o píť vlastně svalit k něčemu. Jo. Takže vlastně to nedopadlo a já jsem říkal už pár jako schůzek nebo e-mailů mi začalo brát radost z toho procesu vzniku té knihy. Říkám nic, tak to nejde, to, to je slepá cesta. Já už jsem zjistil, že to můžu vydat sám. Je to pracný, je to náročný, ale mám z toho radost a vlastně na druhou stranu i takhle mi ta kniha jako příjemně uživila, musím rovinu říct, tímhle modelem. To je, to je hodně super. No, vím, že třeba nakladatelství, jako to jsou fakt jednotky procent, nebo pak, je to, pak vlád, ve výsledku to jsou jednotky nebo desítky korun, že jo, ty z té knihy do. Já to nechci moc kritizovat, ale naprosto bizardní pro mě byla třeba nabídka toho, že knihy pro vlastní prodej, já jsem si musel koupit už s jejich ziskem. Což říkám, tak to je totální K.O. <laughs> Vlastně ty, se, ty by se vzdal svých práv, že jako na tu knížku, oni by šli tomu nakladatelství asi. To je další věc, no. hmm. a to všechno musí být podchycený, ale takhle opravdu jsem byl svým pánem a když si člověk dá okolo sebe dobrý tým lidí, který je potřeba, protože knihu neuděláš na koleni, a tým lidí, který taky vlastně jsou ochotní, ty s tím i kriticky jako pomoct, a máš na to čas a chuť, tak to jde. Takže vlastně třeba fotografové dneska hodně i v Česku na to přišli, a vlastně vydávají to vlastním nákladem, stejně jako já. V kombinaci s tím předprodem přes crowdfunding, to je naprosto dokonalá, dokonalá věc, protože říkám, ta kniha vyjde a v ideálním případě je zaplacená, nebo v ideálním případě jenom vydání knihy už může vydělat, což je naprostá bomba, že takovéhle možnosti jsou. Tímto bych chtěl poděkovat všem, kteří si vlastně obě moje knížky koupili, ale i v tom předprodeji, jo? že vlastně člověk kupuje tak trochu v úvozovkách zajíce v pytli a ani neví, jaká ta knížka bude, ale tolik mi věřili, že si ji koupějí, což je úžasný a mě to hrozně pomohlo, protože bez toho předprodeje, když chce mít člověk tu knížku hezkou, fakt to znamená nešetřit na papíru, nepočítat stránky, mít tvrdý desky, šitou vazbu, opravdu exkluzivní, tak ten tisk něco stojí, jo, když je... Je zajímavé, jak třeba obyčejná textová kniha může být hrozně levná. Jo? Když se člověk za to začne, začne koukat na ty ceny, tak ono nemusí to být za stolik peněz, ale když tam jsou fotky, hezký papír, tak to něco stojí. No, vím, že se ti na tu knížku podařilo vybrat skoro 200 tisíc korun, což je, což je super podpora. Že? Takže to je fajn. To bylo vlastně na obě, obě dvě ty knížky, mm -hmm. že ten crowdfunding. Jo, vlastně poprvé se to celý povedlo. Uh, ono to je stejně jako s tou cestou, jo? když se povedla ta půlroční cesta po Jižní Americe. Proč neudělat druhou? Tak jsme jeli mm -hmm. do Ázie. A když jsem věděl, že ta první kniha takhle šla vydat, a teď je vlastně vyprodaná, jo, což je úžasný pro mě. Já jako, se neuvěřitelný, vlastně jakoby, teď říká konec, ale ukončení jedné epizody, teďka vlastně chystám takový decentně přepracovaný dotisk té první knížky, tak je to skvělé, že to šlo, že to vlastně takhle může něco fungovat. A je to takový, jakýsi, i o to větší mám radost, že jsem to nakladatelství odmítl, takový jako malý zdor tomu, že když jste se nechtěli domluvit, tak je to jedno, já to udělám sám. Je to jinak. Po a s ohromnou radostí. Super. Já se tě ještě na závěr zeptal, máme tady teďka pandemii, to, to všichni ví. Uh, objevuješ Česko teďka, takže je ještě něco, je teďka něco, co tě vlastně v Česku dokázalo překvapit poslední dobou? Tak já po Česku jsem jezdil i předtím. Hrozně jezdíme s partnerkou, teďka máme, nebo Vendluk, partnerka má zase novýho psa, Velkýho, tak ten začíná jezdit s náma na Vandry. Já jsem jezdil předtím, jezdím i teď, ale co je vlastně úplně nová věc, že jsem tady tak dlouho v kuse. A na rovinu třeba přes zimu jsem nemýval moc času, protože byla spousta festivalů, furt jsem přednášel, hrozně mi to baví, ale teď jsem najednou měl jakoby čas vidět i zimu, a hlavně podzim. Třeba podzim taky býval hrozně nabitý, pro mě podzim říjen, listopad je úplně luxusní na focení, ale zároveň to je nejhlavnější přednášková sezóna. Navíc před Vánocem, takže knihy a kalendáře, to všechno jede. A teď jsem to ale jenom měl volný, jo. takže jsem prostě mohl vyrazit ten podzim fotit. Vidím to vlastně přijít jako jaký starý děda, jo. takže člověk sedí na tom bobku a vidí, jak takhle to přechází, to jaro do léta, do podzimu, do zimy. Takže spíš ta kontinuálnost toho, že jsem rok jakoby doma, je hrozně zvláštní zážitek bylo to dobrý, ale to dlouhý. A je to už dlouhý, ale co si objevuju, je spousta míst, kde jsem v Česku nebyl. I, i když jako se snažíme si hodně takých je možná ještě více, kde jsem nebyl, než kde jsem byl. Ale jako všechny české pohoří mám prochozený, vracíme se už na stejný místa, kde se nám líbilo, nebo kousek vedle někde. Ono to taky v průběhu let člověk vidí trošku jinak. A je tady taky hodně Hodně turistů všude, jak se nedá nikam jet, a tak je jasný, že spousta lidí prostě miluje být venku a i kempovat a chodit po horách, tak ty lidi někde musí být. Je to všechno takový jiný. Vlastně nebylo to na to, jak to všechno vypadá černě, tak jsem si ten čas jako užíval, jo. Ale už si to říkám několik měsíců v kuse, už by to mohlo skončit. To doufáme asi tak různě všichni. Hli, já ti moc děkuji, že jsi přišel k nám do podcastu, popovídal o tvojích cestách. Bylo to super, tvoje cesty jsou fakt zajímavý, fakt a k tomu jsou navíc no krásné fotografie. Takže ještě jednou díky. A díky i vám, divákům našeho podcastu, že se s náma vydrželi a doufám, že si z našeho povídání odnesete všechno zajímavé a potřebné, co vás bude bavit a zajímat. Díky a nasledanou. Díky vám za pozvání a mějte se hezky. Ahoj.